Když si po sobě čtu text, tak se mi nestává, že bych tam nacházela významy, který jsem tam úmyslně nevložila. Protože si myslím, že autorka je někdo, kdo drží ten význam a smysl a směřování jako dost pevně v rukou. Ale co se mi stává a co je pro mě o dost cennější, je když tam ty významy nacházejí sami čtenáři a čtenářky, upozorňují mě na ně a diskutujeme o tom. Myslím si, že literatura právě nabízí to pole pro to střetávání toho autorského úmyslu, samotného textu a čtenářské interpretace, tak tam je to pole největší a vlastně takový nejsvobodnější asi ze všech druhů umění pro mě osobně.